české zprávy. Češi přestávají pít pivo. Průzkumy ukazují, že v posledních letech v České republice klesá konzumace piva. Průměrná spotřeba piva na obyvatele byla v loňském roce na historickém minimu. Podle dat Českého statistického úřadu byla loni spotřeba piva nejnižší od roku 1989. Tehdy byla roční spotřeba 151 litrů na osobu. Loni to bylo pouze 128 litrů. Důvodem je podle průzkumu to, že lidé stále častěji nahrazují pivo za nealkoholické pivo nebo míchané nápoje na bázi piva.